Revoluci mají své podmínky. Vyzýváme všechna revoluční hnutí, aby se sjednotila proti Izraeli. Vláda za své zásady. S teroristy se nevyjednává. Drama s nevinnými rukojmími. Jestli vaše vláda nebude vyjednávat, zabijí dvě děti každých 24 hodin. A největší záchranná akce v historii izraelsko-palestinského konfliktu. Ať se stane cokoliv, zachovali jsme se správně. Operace Entebbe ve čtvrtek ve 20:15 na JOJ Cinema.